Ty to. Zase můžeme vrátit. Takže to pan kolega, prostě se musí ceně toho vína. Bude, no, to funguje. Plísní nebo nějakých nemocí, tak konec srpna se začne tvořit. Je to se. Jo, tohle je ono, no. Co když... Tam to přerostlo. To není jak... Světlo tam je, ale... Tady ty barikový sebo lidi koupou nejvíc. Tak z hlediska cenové dostupnosti... Možná nebude lepší. Že toto je takový moc už přeplácený. Tak na zdraví, přátelé.
Že vlastně mluví, ty hrozny se položí nebo pověsí a nechají se vůl. 178,8, no. 10 gramů cítí. Toto krásno voní, tam cítíte v těch vůlních, ten příjemný. Počkáme, až tady traktor. Pokud se týká hektarového výnosu, no, pěkný, pěkný. Nádherně zdravá. Tak na zahrádce v Troji, takovou, na těch vinicích. Testoval celý rok a úplně to jako plísem. Takže si včas vždycky. No, ty jsou dělaný tak, aby byly hezký. Tam tady. To střílí. Jsem za úkol dělat nějaký fotky. Většinou takový jako ženy propuštěný kalcovem. No, super. Paráda.